Vítejte u dalšího dílu Božiči zoomýtu. Dneska se nacházíme před výběhem voků iberských, protože o vocích se povídá jeden z nejrozšířenějších a nejčastějších mýtů vůbec. Asi jste to už slyšeli. Voci jsou krvilační, když se dostanou ke stádu, tak toho uloví víc, než spotřebují a celkově loví pouze pro zábavu. Je to však pravda? Je to mýtus nebo fakt? Pojďme se na to společně podívat. Tento mýtus vzniká z konkrétních situací, zejména když voci napadnou skupinu hospodářských zvířat, a to nejčastěji ovcí. Když se pak najde větší množství mrtvých zvířat, než kolik voci hned sežerou, tak vzniká dojem, že zabijí nadmíru, zbytečně, jen pro radost. Jenže příroda takhle jednoduše nefunguje. Ve volné přírodě se podobné situace dějí jen zřídka. Divoká kořist, jako jsou třeba srnci, je ostražitá, rychlá a má prostor utéct. Ale někdy může svou opatrnost ztratit, třeba kvůli špatnému počasí, hlubokému sněhu, únavě nebo nemoci. A pak je tu druhý, velmi důležitý případ, a to jsou hospodářská zvířata. Ovce nejsou přirozenou kořistí voků, nemají vyvinuté únikové strategie, neumí se bránit a často jsou soustředěné na malém prostoru. Pro voka to znamená jedno, extrémně snadnou kořist. V takové situaci se spustí silný lovecký instinkt. Důležité je říct jednu věc. Voci rozhodně neloví pro zábavu. Lov je pro ně energeticky náročný a zároveň může být i nebezpečný. Pokud se vlk zraní, tak pak může hladovět, nebo to pro něj může znamenat i smrt. Pokud uloví víc zvířat, tak nemyslí jenom na sebe, ale i na zbytek smečky. Když je kořistí víc, znamená to víc jídla na vícero dnů. Důležité je také říct, že voci se ke kořisti vracejí opakovaně. Dobrá zpráva ale je, že tyhle konflikty nejsou neřešitelné. Většinou stačí dobrý pastevecký pes, elektrický ohradník nebo noční zavírání zvířat. Pokud se vlk potká s pasteveckým psem, většinou odejde. Voci si hledají tu nejsnažší cestu a hlídané stádo pro ně znamená zbytečný konflikt a rozhodně to jednoduchá cesta není. To znamená, že mýtus, že voci loví pro zábavu, jsme zmožili a není to tedy fakt. Voci jednoduše nejsou krvilačná zvířata, jak nám některé filmy říkají. Jsou to predátory, kteří dělají přesně to, na co je příroda vybavila. Jednoduše jsou to nádherná zvířata a přesvědčit se o tom můžete i v naší zoologické zahradě, kde teda chováme voky iberské, které nežijou ve smečkách, ale v párech, ale jsou stejně zajímaví, jako třeba voci obecní. Jaký další zoomýtus bychom měli zbořit? Napište nám do komentářů a dejte nám svůj tip. Nezapomeňte nás sledovat a odebírat náš kanál, ať vám neuteče další díl Božiču zoomýtu.